Dobrý podvečer u pořadu z očí do očí. Už na konzervatoři o mě profesorka pohybové výchovy říkala, že se podle mě jmenuje jedna pražská restaurace Oživlé dřevo. A tak si říkám, že bych mohl být sympatický mému dnešnímu hostu, který tu se mnou byl už v minulém díle. Je to člověk, který se dřevem pracuje, rozumí si a taky to dřevo přetváří v něco úplně jiného, zajímavého a milého. A tím hostem je Ondřej Drábek, takže dobrý podvečer. Dobrý večer. My jsme si v minulém díle povídali o tom, že končili jsme tím, že vyřežete cokoliv třeba ze stromu na zahradě, kterýho se chcem trošku zbavit, aby nám nepadlo na auto, takže z toho vznikne socha. A nebo že vlastně, když máte dělat svoji práci, musíte si vybírat ten typ dřeva, typ špalku. A já teď začnu úplně odjinud. Jak se to dřevo připravuje, aby se z něj dala vyřezat socha a vdechnout mu ta duše? Chce to nějakou přesnou přípravu, nebo prostě vyberu nějaký strom, uříznu, přinesu domů, vyřežu a hotovo? to asi ne, no, ale tak zase záleží, co chcete dělat. Když si chcete připravit dřevo jako do foroty, tak samozřejmě nařežeme kmeny minimálně prostě 2 metry dlouhý a musí se nějakým způsobem ošetřit, aby do nich nešla hniloba, jo, aby pomalu prosychaly, aby hodně nepraskaly. Na to je spousta chytrých knížek, kterých se to dá dočíst i na tom internetu vlastně. Abych akorát tady opakoval to, co už je nalezeno, že jo. Ale jako já osobně, to, co mě naučili lidi, co jsem pak vyčet, no. To dřevo, který máte připravený, tak je potřeba, aby proschlo. A teď je to velký kmen. A vy chcete vyřezat něco malého. Vy jste říkal minule, že jste dostal sadu dlátek, ale já si neumím představit, že z 2metrového kmene s objemem jak já, no počkej, to už zase ne, to už by byl velký strom, to u nás neroste, něco takového prostě normálního, úplně něco jiného než já, a že byste z toho řezal těma malinkýma dlátkama. Máte jenom ta malá dlátka, nebo já jsem viděl nedávno na jiné televizi řezbáře, který začínal motorovou pilou třeba. No, to už jsme říkali v tom minulém díle, že vlastně vám na zakázku můžu vyrobit sochu na zahradě a to vlastně, že se to motorovou pilu. V dnešní době je to asi nejrychlejší věc, udělat si, jako nahrubovat si vlastně tu sochu tou motorovou pilou. No, ne každá se k tomu hodí. Má to speciální pily a speciální lišty a řetězy. To samozřejmě i dlát se to týká. Někdo preferuje dláta velký s paličkou, někdo preferuje takový ty motičky. Zase je to, jak doma, jako někdo má to školu a prostě, nebo říká stará škola, jo. Někdo jenom brousí kamenem a někdo se vezme filc a brusnou pastu a brousí už, jo, je to rychlejší. Aha. No, zase říkám, jak to má každý, no. Prostě. Přitahuje vás na těch vašich sochách nebo prostě na těch výrobcích spíš přesný detail, drobnosti, anebo naopak právě to hrubé ořezání, protože obojí má svoje. No, já jsem takový nedočkavec, abych to nejradši nerezal pilou všechno, ale samozřejmě ne vždycky to jde, tak jako když se dělají hodně naivní sochy, tak tam takový směr kubismu, že jo, tak tam by to třeba šlo. Ale když děláte nějaký buď repliky, nebo už jako ať jako svoje věci, tak vždycky se z toho potom uděláte nějaký kus, třeba hrubý, a pak tam uděláte detail, třeba obličej, nebo jo. Ne vždycky se to povede a ne vždycky z toho vyleze to, co by člověk chtěl, ale tak už je to dřevo, no. Tam se třeba najde suk, najednou prostě tam máte díru a co s ní, že? Jako, tak se prostě vymyslí něco jiného a už je to něco jiného, už se to obejde. No, je to prostě to dřevo si kolikrát z vás udělá i dobrý den. Jako, a dobrý den? No, to jste mi totiž sebral otázku, chtěl jsem se ptat, jestli se třeba někdy stalo, že jste začal řezat a s tím, že z toho bude krásná lepá děva, nakonec vám to byla třeba kůň. No, to úplně ne, ale byl jsem na sympóziu, moje první sympóziu, a přijel jsem tam a teď tam prostě všichni ty řezbáři a ty chlapíci, co prostě stoupili s těma pilama dělali, tak tam prostě přišli krásní kmeny, jo, tak zatěli styl pila, že jo, nechci dělat reklamu teda. A já jsem tam přišel a měl jsem na Rexu, že jo, elektrickou, teď jsem tam prostě stál před tím takovým 1,5 metru širokým, 2 metry vysokým kůlem. To bych mohl být i já. Teď jsem nevěděl, co s tou pilou mám dělat, ne. Takže no, ale tak dá se, jako samozřejmě. No a když jsem se dostal jakoby do toho dřeva,
Tak jako tam byla, taková rozsocha a uvnitř vlastně, jak to bylo někde na náměstí, tak tam prostě lidi, tam se udělala díra, tam házali kameny prostě a ty tam zarostly do toho do těch kamenů, do toho kmenu a já jsem vlastně vyhrabal takový hnízdo, teď jsem říznul, ale tam prostě jsem vybral vevnitř, no, já nevím, z toho metru a půl, tak třeba 50 cm hnízdo kamenů. Hezký. Tak potom ta socha potom podle toho jsem musel pak vystužovat, že různě jsem musel uhybat těma věcma, které jsem chtěl mít na jiném místě, no ale tak jako nakonec se to povedlo. Taková nehezká díra na určitém místě, to je fakt potom složitý z toho něco vyřezat, aby to byla slušná socha, vystavitelná i před 10. večerní. No někdo říká, třeba písnička, že říká, když se nepovede písnička, tak se stává originálem, že jo. Tak to je vlastně pravda. U toho dřeva vlastně i tak říkajíc nepovedeniny se může stát věc, která opravdu jako je hezká a líbí se. A pak tam ty díry dělat už záměrně. Jestli tam třeba ty kameny nenechat, že jo, nepěstovat si speciálně stromy, to by taky možná nějaký drahý kámen vevnitř a bylo by to hned nějaká taky skulptura. Taky mě to napadlo. Ještě, že k tomu dojdu. Budu kombinovat. Drábkovi speciální sochy a stromy. Máte nějaký sen, něco, co byste chtěl vyřezat a ještě se vám to nepodařilo? Nebo nedostal jste tu příležitost? No, já bych pravdu řekl, tak a ještě ne, no, já to tak daleko asi dopředu moc nekoukám, samozřejmě mám si vzory, ale chtěl bych se to naučit dělat tak, jako to umí starý mistři, prostě. No. Zkrátka umět dokonale prostě práci. Anatomii, prostě to všechno jako dostat do ruky, to je opravdu letitý prostě práce. A doufám, že k tomu někdy dopracuju, jako, to by mě těšilo. Teda. Já vám budu držet palce, musím říct, že řekl bych ruce, ale já bych musel použít dvě, abych panu Drábkovi stiskl tu jednu, to jsem zjistil hned při příchodu do studia. No a vám děkuji, že jste s námi i dnes byli a doufám, že s námi budete i u příštího dílu. Mějte se krásně a naviděnou. Děkuji. Děkuji.